Ráda bych vám představila jogu hlubokého uvolnění, která pracuje s páteří od jejího kořene, od kostrče, po celé její délce, pracuje i s hrudníkem, s krční páteří. Vlastně uvolňuje veškeré spazmy, které kolem páteře se mohou vyskytnout a potom třeba nás bolí záda. A budeme používat několik pomůcek, a to židly, případně si můžete položit potom nohy, bude se tam podkládat nohy, položit nohy na gauč nebo postel nebo na něco podobně vysokého. Asi se budou hodit i nějaký meditační polštářek nebo stačí složená deka. A nakonec budeme používat i cihličky, ale pokud nemáte, nevadí, můžete je nahradit nějakýma knížkama nebo něčím, čím podepřete potom ruku, to vám pak ukážu všechno. Tato praxe je báječná v tom, že vás vůbec nevyčerpá, budete hezky vyživený zevnitř, uvolněný, nejenom po fyzické stránce, ale i po té mentální. Takže pojďme na to. Položíme se k židli, položíme si na ní nohy, opravdu klidně si zasuňte celé tělo blízko židle, ale ať vás to netlačí nikam do podkolenních jamek. A necháme nohy úplně uvolnit. No, to, že když nám spadnou trošku víc kolena do stran, tak to nutně nevadí, ale klidně si zvedněte potom to podložení. To znamená ještě třeba na ten podsedák, pokud jste větší, tak si dejte ještě deku, tak aby se vám ty kolena úplně nerozšířila a zůstaly tak nějak rovnoběžně ta stehna. Takže se pojďte příjemně uložit, uvolnit. Pokud cítíte, že byste něco potřebovali pod hlavu, tak si určitě podložte hlavu, ne krk, ale celou tu hlavu. Může se podložení hodit i pokud cítíte, že jste takový přehlcení, moc ta hlava je aktivní, chceme ji sklidnit. Ruce si můžete položit buď na tělo nebo podél těla, kam se vám hodí a kde je to příjemné. A zkuste celé tělo, včetně těch nohou, odložit do těch opor, do země, do židle. Můžete si uvědomit, že každý výdech vás víc dostává do těla, usazuje v těle. A to tělo se usazuje potom do země. Poté se naladíme na dech, kdy si zvědomte, jak přichází nádech, odchází výdech. Nemusíte ho nějak prodlužovat, vylepšovat, nechte ho takový, jaký je. Pouze tam převeďte pozornost. A pak s tím dechem použijeme mantru Soham. Soham znamená já jsem to. Tím, že to říkáme potom po sobě, tak vlastně se to zacyklí a říkáme to jsem já, to jsem já. Ve smyslu toho všeho, co je kolem nás, že patříme do společenstva a do celkového vědomí. Znamená, s nádechem buďte si v duchu říkat so, jak nadechujete, a ham na výdech. So je nádech, ham výdech. Nemusíte řešit, kam se dýchá. Nechte dech úplně přirozený a v duchu si opakujete mantru So Ham.
Pokud se nám mysl zatoulá, tak se vždycky vraťte zpátky k dechu, do svého těla. Nechávejte ho pořád uvolňovat víc a víc. Jako kdyby dosedlo, doputovalo k zemi, nebo ty nohy do židle. A potom už přestaňte si říkat mantru a pojďte si přitáhnout kolena blíž k tělu. Ne silou, my nechceme v této praxi nikde nic protahovat nebo nějak napínat. Chceme všechno měkké, takové klidné. A pak si pojďte chytit levé koleno dokola, jak kdybyste ho obejmuli, celé to jablko. Určitě neproplítejte prsty, můžou se překřížit prsty, ale ne propletené. Takže pevně chytíme to levé koleno a celou tu pravou nohu vrátíme zpátky na židli, tak jak byla. A úplně uvolněte. Tu levou nohu potom opřete patou o židli nebo o tu oporu, kterou máte. A potom ruce natáhněte v loktech, tak abyste nevěli i v ramenou. Zůstávají ramena, lopatky hezky na zemi, ale chceme dopropnout paže v loktech. Potom vytvořte opravdu oporu tomu koleni, aby se mohla celá ta noha uvolnit v kyčli. Všechny ty vazy, šlachy a svaly, aby to pustily. Jedinou práci teďko dělají paže a ruce. Uvědomte si, jak máte uvolněnou tu pravou nohu na židli a i tu levou, co držíte. A měly by být uvolněné obě stejně. Opravdu vytvořte oporu tomu koleni, potažmo celé té levé noze, aby se mohla opřít do dlaní. Chceme odlehčit veškerým strukturám v pánvi, v kyčli. Můžete si i zkusit ty ruce dát pryč. A pokud vám okamžitě ta noha někam uteče, tak opravdu máte uvolněnou tu oblast kyčle pánve. A je to v pořádku. Pokud jste ruce dali pryč a ta noha tam stále drží na stejném místě, tak pořád ještě někde držíte celou tu nohu. Tak zkuste hledat způsob, jak uvolnit kyčel, opravdu opřít si tu nohu do dlaní. V této praxi často ruce konají úplně nejvíc. Zbytek těla chceme uvolňovat. Nechávejte zapouštět to stehno, stehenní kost do jamky. Uvolňovat oblast třísel, spodní břicho. Ale samozřejmě i hrudník, krk, obličej. Můžete si když tak trošku pohnout hlavou, kdykoliv budete potřebovat. Celou dobu necháváme měknout, usazovat, povolovat oblast pánve, kyčle. A i obě nohy jsou uvolněné. Potom si změníme úhel v tom koleni. V tuhle chvíli to koleno směřovalo k levé lícní kosti, vlastně na levé straně. Kdybychom vzali centrum je páteř, tak po její levé straně máme tu levou nohu. Tak teďko překřížíme ten střed páteře, tu linii, a budeme směřovat tím kolenem k pravé lícní kosti. Tím, že máme levý koleno, tak přes střed nám to směřuje k pravé lícní kosti, ne moc dál. Zase nechceme nikde vytvářet napětí, tah, tlak
Prostě chceme, aby to bylo pořád v pohodlí. A v tomhle místě se pojďte nadechnout a s výdechem přitáhněte pořád v té ose, která směřuje k pravé lícní kosti, to koleno. Chceme udělat trošku vnitřní úhel, menší. Pokud se vám, nebo máte daleko levou nohu, levou patu, nebo celkově levou nohu, kdekoliv to je opřené, od té pravé, tak tu levou posuňte k té pravé, aby se dotýkaly. Kdekoliv, je to jedno, ale ať tam mají kontakt. Držíme vlastně to koleno v úhlu k pravé lícní kosti celou dobu. Zase vytváříme opravdu oporu. Znamená, pokud bychom pustili tu nohu, tak nám zase někam uteče. My vlastně neprotahujeme, my úhlujeme ty nohy, aby se dosáhlo určitého uvolnění v oblasti pánve. V tuhle chvíli je to na křížovou kost. A se nechávejte uvolňovat ten kloub celý, třísla. Ta levá i pravá noha jsou uvolněné stejně. Ramena, lopatky jsou taky příjemně uvolněné. Jenom tu sílu, kterou tam držíme, koleno, tak děláme pažem. Zkuste ne ramenama, ty jsou uvolněné, ale pažemi. Cítíte, že se to někde začalo protahovat nebo nějak jako nepříjemně napínat, tak si klidně zmenšite ten úhel směrem k nosu. Nemusí být tolik té pravé lícní kosti, ale víc na prostředek. Vidíte, že se to mnohem víc uvolní, než to tam někde napínáme a šponujeme. A pak se pojďte vrátit zase kolenem do své strany nalevo a přiblížíme. Zase obě dvě nohy chytneme, nepřitahujeme silou, jenom tak přiblížit. Každý koleno je na své straně. Můžete si už porovnat levou, pravou stranu. A pak si chyťte pravé koleno, zase obejmeme, neproplítáme prsty a odložíme celou levou nohu zase na tu židli nebo na tu oporu. Pravou patu podepřeme nebo opřeme o krajíček a jak držíme to koleno, tak natahujeme ruce v loktech, tím oddalujeme trošku tu nohu, ale nevytahujeme se z ramen, zůstávají hezky lopatky, ramena na zemi. A se vytvoříme dokonalou oporu pro koleno, potažmo pak celou tu nohu. Obě dvě nohy jsou stejně uvolněné. Pokud bychom povolili trošku tu ruku, tak už nám to koleno někam padá do strany. Takže zkusíme udělat maximální oporu tomu koleni, aby jsme dovolili uvolnit se v kyčli, tříslech, v oblasti kostrče. Každý výdech vás ještě víc usazuje, povoluje, dopřává tu příjemnou měkkost v těle vytváře.
Potom zase naúhlujeme to koleno směrem k levé lícní kosti, přes ten střed půjdeme a tady nadechneme a s výdechem přitáhneme blíž, ale zase ne tak, aby jsme cítili nějaké napětí, protažení. Je to pořád v příjemném nastavení. Podpíráme pořád vlastně těma rukama koleno. A klidně nemusíme v takovém úhlu, můžeme směřovat třeba na nos. A nechávejte znovu uvolňovat celou tu pánev, kyčel, obě nohy, ale i břicho, oblast solaru, lopatky, ramena, i obličej. Vždycky nechávejte dosedat po nějakou delší dobu. Většinou se neuvolníme hned, musíme si počkat na takovou jako vlnu uvolnění. Nejde jenom o pánev, nechávejte uvolňovat i hrudník, měknout oblast srdce, ramen, obličeje. Tak a pojďme se vrátit na tu svoji stranu tím kolenem na pravou a znovu přiblížit obě dvě kolena. Si zavnímejte změnu na pravý, levý straně, v oblasti pánve, ale klidně i hrudníku, možná i obličeje, někdy se to zobrazí opravdu až nahoru. A pak se překulte na bok. Můžete si přitáhnout i deku pod hlavu. Na chviličku jenom zastavte takhle na boku. Tak. Teď si nechte podloženou hlavu a nebo si dejte to podložení pryč, tu deku pryč. A uděláme jemňonkou rotaci takhle v leže. Tak se nastavte tak, abyste viděli na mě nejdřív na tu první stranu a potom uděláte druhou. Klidně zůstaňte u té židle, já jsem se jenom posunula, aby jste mě víc viděli. Ležíme na boku, pokrčená kolena, úplně měkonce volně, nikam nic nešponujeme a pravou nohou trošku překročíme tu spodní levou. No, půjdeme dolů na zem, to koleno zůstane na zemi. Můžeme si přiblížit tu spodní ruku tak, aby koleno směřovalo nebo bylo někde v rozmezí mezi zápěstím a loktem. Nemělo by být mimo to zápěstí nebo nad loktem, kdekoliv vám to doputovalo a je to na tom předloktí, tak je to v pořádku. Tady ta noha tam zůstane. Tak tu spodní nohu spíš natáhneme, ale ne, že ji protáhnete silou, zase chceme uvolňovat tu oblast pánve, takže takovýma krůčkama, kotníkem, spíš natáhneme nohu, nemusí být moc, takže trošku couvne a natáhne se, zůstává ale pořád lehce pokrčená v koleni. A teď přijde ta samotná rotace, kdy si položte dlaň, s všema prstama společnou, nedáváte palec pryč, zůstává prostě palec ve směru všech prstů, buď takhle na pánev nebo na pas, uvidíte, kam vám to vyjde a celý ten trup otevřem do zádu. Tím, že se nezvedne to koleno, je to jenom tam, kde je to pro vás příjemné.
A uložte dlaň kamkoliv, nebo kdekoliv vám vydrží, kde zůstane hezky stabilní. Případně si můžete vzít cihličku a podložit si loket nebo něco. Ale dá se to i bez toho, není potřeba těch opor. Jen takový tip. Pokud vám ta ruka pořád někam padala, může se zastrčit i pod legíny, ale většinou tam docela drží. Hlavu nemusíme nějak rotovat nutně dozadu, může zůstat spíš dopředu. Nastavte si to tak, abyste se mohli celý uvolnit, úplně pustit do země. Tak si pojďte jemňonce koulet hlavou směrem víc dozadu a dopředu. Tím, že ta hlava se neprotáčí na místě, ale opravdu se koulí. Nespěchejte, to jemný pohyb, pomalý. A pak nechte hlavu někde na místě, kde je vám to příjemné. Nechte ještě uvolnit celé to tělo. Tak můžete ještě zkusit malinko hlavu nazdvihnout a celou s ní couvnout do zádu, což krásně otevře oblast hrudníku. Ale pak zase nechte celé uvolnit. Pak jste zpátky jen nejdřív hrudníkem a rukou, dotočte zpátky dopředu. Pak tou spodní nohou zase přišoupneme dopředu, aby se kolena daly na sebe. Na chviličku tam uvolněte. A otočíme na druhou stranu, na druhý bok. Zase pokrčené nohy, ta přední horní noha vám to překročí to koleno, spodní noha odkráčí dolů a do natažení. Pak teprve dlaň na pánev nebo pás. Otvíráte se hrudníkem. Koleno se ale nezvedne. A se hlava klidně víc dopředu nebo do neutrální pozice. Nemusí rotovat do zádu. Chcem se tam úplně povolit. Tak zase budeme rotovat tu hlavou, tak aby se odvalovala po zemi, neprošoupávala se. Zůstává hezky takové jako rolovací fázi, velmi jemně, pomalu. Zase nejde o protahování, jde o příjemný jenom pohyb, měkký. Možná i ucítíte, jak hýbete tou hlavou, že se hezky uvolňuje oblast hrudníku, oblasti srdce. Jak kdyby ta hlava měla kořeny tam. A pak zase zastavte někde spíš vepředu, než v rotaci a vzadu.
Pak se zase hlavu malinko nadzvihněte a couvněte do zádu, že ji dostanete do osy, celou páteří. Hezky to otevře hrudní. Se vrátí nejdřív paže hrudní dopředu, spodní nohu podsunem pod tou horní, na chviličku spočinem na boku, příjemně. A pak se pojďte zvednout do sedu. Děláme si takový set, který bude podepřený, aby jsme zase nenamáhali vazy pánve. To znamená nějakou deku, třeba 2x, 3x složenou nějakou pevnější, ne takově ty huňatý. Nebo ten polštářek, ruce si vemte i tu cihličku, případně můžete nějakou knížku. A ještě co si uděláme, skřížíme si set. Nedávejte si nohy za sebe, ale opravdu skřížený set. Tak ideálně použít ještě deku a podložit si kolena. Měli bychom sedět tak, aby kolena nebyly výš než pánev. Může být ve stejné rovině, můžou být ve stejné rovině, ale určitě ne ve vyšším nastavení. Pokud máte ta kolena, která nejdou dolů, tak je tam nikam netlačte, ale zvedněte si to, co máte pod zadkem. To znamená vyšší, víc dek, víc polštářů a vždycky volte nějakou pevnou oporu. A teprve potom si ta kolena podložte, můžete použít zase nějaký polštářky nebo cihličky, jestli máte ještě víc, třeba to je potřeba si potom vyladit. Ale chceme, aby ve výsledku byla ta pánev ve stejné, nebo ty kyčle ve stejné rovině jako kolena, případně ty kolena níž, to vůbec nevadí, ale určitě ne výš, ani o trošku. Jo? Buďte v tomhle docela důslední, aby jsme vlastně zase nechávali uvolňovat oblast kyčlí, třísel a tak dále. Použijeme tu cihličku, případně nějakou knihu, bude takhle vedle vás a uděláme si úklon, ale ne ve smyslu úklonu celého trupu, jak se většinou dělá, že se celá ta osa vlastně zahne, ohne do nějakého tvaru, nějakého zakrouceného. My zůstaneme tím trupem rovně a jenom se opřeme takhle do té strany do ramene. Jo, že nechci vyšoupávat takhle žebra nahoru, spíš nechávám viset na tom rameni. Zase ta ruka bude ta, co nese celé tělo a zbytek bude uvolněný. Takže vyvěsíme se takhle na tu cihličku nebo knížku, opravdu si tam něco položte. Druhá ruka bude dlaní nahoře a osa zůstane, nebo osa trupu zůstane i s tou paží. Jenom potom tu paži veďte víc dopředu takhle šikmo, jak kdybyste si chtěli zakrýt horní oko a položte si hlavu na rameno. Musíte vyvěsit opravdu v rameni, jo? Povolte to tam v rameni a položte si na to hlavu. Někdo bude mít z dolů, někdo do strany, to je úplně jedno. A zkuste maximálně uvolnit tu hlavu na tom rameni. Horní ruka vás vytahuje pořád do dálky, takhle šikmo. A na spodní ruce, na celé té paži visíte. To znamená, ten hrudník nešponujete tady nahoru, ale spíš necháváte prověšovat dolů. Zkuste maximálně využít tu oporu paží. Vyvěsit se do ní. Potažmo do té spodní, ale ta horní nám pomáhá v té ose. Plně povolit hlavu na to rameno. Teď pojďte hodně pomalinku zpátky do sedu. Tenhle cvik bývá docela intenzivní, možná se cítíte celý tak jako do strany. On se to srovná. Možná i když se usmějete, tak každá strana bude vnímaná malinko jinak. Pojďme na druhou stranu, si pojďte podepřít tu druhou ruku, vyvěsit se tam, nevytahuju ty žebra, ale vyvěsím dolů, klidně už do toho ramene i. Druhá ruka dlaní nahoru a vedu ji v ose těla.
potom trošku dopředu, vytahuju se pořád za těma prstama a to spodní rameno vyvěsím a položím na ní hlavu. Že veškerou váhu drží ta spodní ruka, horní nás prodlužuje a nechávejte měknout oblast trupu, páteře. I ta hlava je úplně uvolněná na rameni. Pokud se zvedneme nahoru, se necháme doznít. Můžete si klidně zavřít oči nebo nechat pohled takový do široká. Zavnímejte si levou, pravou stranu, jak toho celého trupu, ale třeba i obličeje, pánve. Jaký máte pocit v těle? Já vám moc děkuju a doufám, že se vám cvičení líbilo.